Ahoj a dobrý den všem, já vás vítám u dalšího dílu našeho Heureka podcastu. Mé jméno je Tomáš Braverman a když pro vás nenatáčím podcast, tak vedu Heureka Group, kterou určitě všichni znáte. Jsme největší nákupní rádce a srovnavač cen v regionu střední a východní Evropy. A pokud se o nás chcete dozvědět víc, koukněte třeba na heureka.group. Ale my už se pojďme věnovat našemu podcastu dneska. Já mám radost, že naše pozvání dneska přijal vlastně šéf českého DPDčka, Miloš Malaník. Miloši, díky moc, že jsi dorazil. Já děkuji za pozvání, Tomáši. Budu se těšit na možná hodinku. Jo, dáme takovou hodinku. A musím taky prozradit, že my se dneska vidíme poprvé, tak jsme si teď potykali. Říkal jsem ti, Miloši, že bys byl první host, s kterým bych si vykal. To by nebylo dobrý. Náš podcast je takový familiární, přátelský, tak jsem rád, že jsi přijal nabídku na tykání a rád tě poznávám, mimo jiné. Teda. Já tebe taky a já to tykání mám jako za spoustu lidí, jak v práci, tak v biznise, takže mě to sedí. A máte v DPDčku culture tykání? Nebo? Máme culture oslování minimálně křestním jménem. Okay. A tam, kde to jde, necháváme to na lidech. Ne, okay. Netlačíme to, protože vlastně tam máme vlastně rozpětí od málem absolventů čerstvých škol až po důchodce, protože jsme na trhu už nějakou dobu a je tam taky ve firmě spousta lidí. Takže ale řekl bych, možná dvě třetiny si tykají a ten zbytek jako okay. Oslování přes křestním jménem. Tohle je zajímavý. No, u nás máme jako politiku vložně tykání, takže jako až tak bych řekl, to vyžadujeme, ale tak jako u nás ten věkový průměr je nižší. Upřímně, já patřím mezi nejstarší, jo? Což je teda smutný zjištění. Ale je to zajímavý. No, třeba v PPFC, že jo, tam je naopak kultura vykání, tak tam to podle mě vychází ještě z Petra Kellnera, který si skutečně jako vykal a dneska Jirka Šmejc taky si vykají se svými nejbližšími spolupracovníky čeče. Ale já myslím, že jako u nich je to takový kredibilní, musím říct, že oni tím podle mě, nevím, jo, ale přijde mně, že tím mi dávají najevo nějaký jako respekt a prostě to tak mají rádi, no. To zajímavé. Zajímavé. Já to mám tak, že direct reports musí mít od prvního dne de facto si tykat, jo, ať je ten věkový rozdíl jakýkoliv. Jo, jo. To nejbližší okolí by mělo být i na nějaký bázi. Jako řekněme, nějakého partnerství. Hele, souhlas, já to tak taky mám. A vlastně mi to jako u té PPFky přišlo takový zvláštní, ale nicméně říkám, no, jako má to nějaký kouzlo. No, tak. Hele, nic, pojďme dál, prosím tě. Ty teda vedeš český DPDčko, mám tady na tebe připravený takový tři oblasti. No, případně DPDčko, patří mi i země vsí, což je Slovensko, Maďarsko, de facto podoba obdoba toho, kde působí Heureka. Takže ty máš na starosti CEE. Jo, good, tak vidíš, tak to moje chyba hnedka na začátek, tak ještě si ji opravil. Takže se budeme bavit nejenom o českým DPDčku, ale o takovém CEE DPDčku. Ale hele, ještě než se budeme bavit o DPDčku, tak jsem si říkal, že bychom se bavili jako o tom trhu obecně v logistice. Jo. Logistika je prostě kruciální. Kor v tom našem oboru e-commerce a jako je potřeba říct, že spousta našich diváků a posluchačů jsou z oboru e-commerce, tak všichni víme, že prostě logistika je v tom našem biznesu fakt jako extrémně důležitá. Tak jsem si vlastně říkal, že bychom se nejdřív pobavili o logistice jako takový. Třeba jako pojďme začít tím, jak se vlastně ta logistika za posledních 10 let změnila. Jaký tam vnímáš trendy a tak. Jo, tak já budu mluvit hlavně o té balíkové logistice, která souvisí s tím e-commerce. Jasně. A to jsou ty balíky, zásilky, které přepravujeme pro naše zákazníky. A pokud bychom šli 10 let zpátky, protože já už jsem v tom oboru od roku 1991, takže to už je 30 let, to jsou obrovské změny. Ale kdybychom šli hlavně na ten český trh a na tu jako balíkovou logistiku, tak samozřejmě hlavní změna je podíl e-commerce. DPD dřív bývala hlavně B2B zaměřená firma. Jo, tak teď už vlastně poslední roky a minimálně od covidu už jako B2C jako převažuje. Takže, kolik vám to dělá? Takže my máme teď zhruba dvě třetiny přeprav jsou pro e-shopy. Je to e-commerce. Takže jako začíná převládat v té balíkové logistice e-commerce. A to je jenom pro mě. To B2B, tak to je prostě jako fabrika partner nebo pobočka, takové věci, jo? No, taky, ale hodně v tom je třeba zásobování obchodů. Že malí obchody potřebují prostě průběžně dodávat zboží a to jakýkoliv. Ať už prostě, že v těch shopping mallech bývají často malí obchůdky, který mají jako to zboží v těch regálech, pak tam mají nějaký malý zázemí, kde mají dvě krabici džínů, triček a to potřebují jako průběžně doplňovat. Takže i v tom B2B se jako hodně doplňuje zboží i třeba do retailu.
A pak samozřejmě jsou tam i jako výrobní firmy a tak dále, náhradní díly a díly a tak dále. Okay. No, ale jako samozřejmě začíná převládat e-commerce v té balíkové logistice. Všechno bych řekl se jako hodně jako zpřesňuje, zrychluje. Je to hodně o datech, takže když před 10 lety jsme řekli, doručíme vám to následující den, tak se to bralo, že to je nějaký standard. Teď vlastně dáváme jednohodinový okno, kdy říkáme zákazníkům, kdy doručíme. Mimochodem, pořád jsme v tomhle tom jediný, který jako mají ten jednohodinový predikt. Jakože PPLka, pošta, tak mají buď žádný. Mají další. Další. Jo, okay. Každý se snaží jako už dávat nějaký okno, ale často to jsou jako několika hodinový. Tak u pošty ti dají okno, ale ve finále to stejně dají na poštu, že jo? No, to je de facto okýnko na poště. Dobře, to přesně. Ti dají okýnko na poště, no. A kterých je teď málo, že jo? No, přesně tak, no. Takže, jo, je to hodně o datech, jo. Dřív to bylo o tom, že jako ty balíkové firmy měly nějaký data entry, dostali balíky od zákazníků, které byly vypsané ručně, data entry vypisovali prostě nebo vkládali ty data do toho systému. Teď už je to o tom, že vlastně my nejsme schopni při těch objemech jako vzít od zákazníka balík, který by neměl všechny data. Jo. Včetně e-mailů, telefonů a tak dále. To znamená, jo, je to hodně o těch datech. Ty data pak samozřejmě mají velký vliv na, na přesnost a kvalitu toho doručení. Jo. To je další bod. Jako kvalita je jako v rámci toho, toho doručování i díky konkurenci jako obrovská. Jo. Vlastně majorita těch balíků se doručí následující pracovní den za velmi nízkou cenu a to je další věc, že vlastně díky tomu objemu a tomu tlaku a tomu, když se bavíme o českém trhu, třeba tomu množství e-shopů, tak je obrovský tlak na cenu, hodně tady vládne jako přeprava zadarmo, tak je tam obrovský tlak na to, aby ta cena byla co nejnižší, aby ty e-shopy mohly třeba pokrývat některé ty přepravy ze své marže. Takže next day delivery s hodinovým prediktem nejlépe zadarmo. No. Standard. Hele, a jako, jasně, a tohle platí to, co říkáš, ale jako neplatí, platí pro Čechy, to je jasný, ale pokud já vím, tak to neplatí jako pro země, dejme tomu méně vyspělé, co se e-commerce týče. Nebo to vnímáš, že ten tlak na D+1 nebo next day delivery už je jakoby v celý CEE? No, řekl bych, že není. Není, viď? Je to jiný. Já si myslím, že ten český trh je velmi jako vyspělej v tom e-commerce. Když jsem zmiňoval právě ty počty těch e-shopů na tu malou zemičku, kolik nás tady je, tak to je jako neuvěřitelný. Jo. Takže zatím tomu tady nevládnou nějaký ty velké platformy, ale jsou tady prostě desítky tisíc e-shopů a ty se snaží prostě nějak jako vybojovat to svoje místo na slunci. Hodně je důležitý, co taky jako vidím, i když se mluví o nějakých datech a technologiích, ke kterým se dostaneme, tak jako veliký očekávání, který je spojený s tou kvalitou a to je nějaká zákaznická zkušenost, že když si něco objednám, tak očekávám, že to dostanu nejenom v ten čas, ale kdyby se náhodou cokoliv stalo, takže dáme zákazníkovi vědět, že se něco děje, že to vyřešíme, že to budeme umět opravit, napravit a s tím souvisí jako pořád ten lidský element té komunikace se zákazníkem, ať už z call centra nebo na straně kurýru. No. Tak tomu se věnujeme hodně taky, takže nejenom technologiím, ale hodně zákaznický zkušenosti. Já jako mám na tohle připravenou nějakou sedu otázek v té druhé části, jako protože já zajímají mě právě jako KPIčka, jako kvalita a tak dále. Ono ve finále totiž, jako z mý vlastní zkušenosti, je to dost často o tom, jestli ten kurýr je příjemný nebo asshole, jo. A jestli je ochotný nebo není ochotný. A dám ti příklad prostě. Jo. Tadyhle jsme ve čtvrtém patře, tak některé spedičky jsou a některé spedičky nejsou ochotné to nosit na recepci do čtvrtého patra. Já teď záměrně nebudu jmenovat. DPDčko teda je fajn v tomhle. Jo. Tak, ale to jako je podstatný, jo, protože já tady většině nejsem, nechávám to nosit na recepci. A, no, a nebo prostě odevzdání
bez nutnosti podpisu. Strašně důležitá věc. Já teď vybavuju chatu v Jezerkách, no nejsem tam, tak mi volá spedička, hele, budu tam za hodinu a říkám, no ale já tam nejsem, dám jim kód od brány a naprostá většina spediček je ochotná to tam nechat bez toho podpisu na té terase, že si jenom vyměníme fotku, ale některý ne. Ale to, jako, ale to jsou jako ty niance, který dělají rozdíl mezi dobrou spedičkou a špatnou spedičkou. Že? Takže vlastně úplně souhlasím s tím, co říkáš a chápu-li tě správně, tak jako pro vás DPDčku jste si toho vědomi a ten uživatelský komfort a zákaznická spokojenost je jedno z vašich hlavních KPIček. Chápu-li to správně? My jsme vlastně školením na zákaznickou zkušenost jako prohnali loni úplně celou firmu, všechny zaměstnance, jak řekněme na skladech, tak na call centru, vlastně úplně každý, jako ve firmě prošel školením zákaznických zkušeností. A samozřejmě i kurýři. Kurýři nejsou naši zaměstnanci, to jsou zaměstnanci našich externích dodavatelů, dopravců. Ale vlastně všichni prošli tím školením taky. To bylo taky jako zajímavý, interaktivní. Měli k tomu i video, jestli možná někdo si vzpomene. A jak se mě zajímá, když teda doručíte, tak pak dojde nějaký ten e-mail změřící jako spokojenost, je to tak, že jo? Hmm. A jaký dá to actions na základě těch měření? Neboli, když ten kurýr získá opakovaně špatný hodnocení, jako, tak vyhodíte ho? Nebo jak to děláte konkrétně? No, jako neměl by získat opakovaně, jo? A pokud začne získávat opakovaně, tak je to kurýr, který se na to absolutně nehodí. Jo? Vlastně tu práci musí dělat někdo, koho baví ten kontakt s těma zákazníkama, právě tohle to řešit, umět někomu pomoct, počkat, vyhodnotit to. Když jsem mluvil o tom hodinovém okně, tam zase paradoxně, pokud někomu ráno napošleme hodinový okna, tak ten kurýr v průběhu dne jako nemůže brát ty telefony a vracet se na ty adresy, když někdo řekne, já jsem to jako ráno nestihl, nemůžete se vrátit, protože už se ví, že všechny ty další, který jako avizoval, tak ty už by nedoručil a ty by byly naštvaný. Jo. Takže najít ten správný balans, kdy to ještě jako jde a kdy to nejde. A ty kurýři, kteří jsou u nás jako dlouho a kteří prostě to baví, tak tohle to umí, ale když tam někdo jako se neumí chovat, tak se to pozná většinou velmi rychle a pak musí skončit. Jo. To jako pak ten člověk nakupí několik podobných chyb. Většinou je to o tom, že prostě fakt jako je vidět, že to nebaví, že to vzal jenom proto, že asi neměl nějakou jinou práci. A což pořád jako v té nízké nezaměstnanosti v České republice je jako relativně jako problém, že jo, najít ty správný kurýry. A když jsi se ptal, co se změnilo v logistice, tak čím dál víc věcí se vlastně doručuje, že jo, tak teď se doručuje spousta jídla, jo, fresh delivery, to taky před 10 lety nebylo, takže jako na ty kola se dostává víc a víc komodit, než to bylo. A teď jsi zmínil fresh delivery, nebo jako same day, a je v tom vlastně DPDčko nějak aktivní? Jako já vnímám, že to je spíš služba, do které se pustilo do Wolt, Foodora, Bolt a tak, nebo jak jste na tom v rámci DPDčka se same day? No, same day neděláme, ten náš core business je vlastně jako next day home delivery, čemu se věnujeme v poslední době hodně, tak je out of home, to jsou ty neadresní doručení, buď to na výdejní místa nebo do lokru. Jasně. Ten trh jako v České republice tohle to jako velmi vyžaduje. Mimochodem vlastně zase jako po celé Evropě ty zvyklosti a to očekávání těch zákazníků jsou jiný. Tak jak jako v Česku je neadresné doručování na druhém místě. A vlastně i pošta je tam pořád jako velmi oblíbená, jako i díky servisu, na který každý nadává, protože těch poštovních úřadů tady bylo zatím jako strašně moc, tak pošta je vlastně mezi prvníma třema jako v oblibě doručování. Jo. No v objemu každopádně, že jo? Zásilkovou na pošta jsou na prvním místech, no. Takže jako mění se to. No ale tak to mě zajímá. Jasně, takže vy doručujete home delivery a zároveň doručujete do lokru, ať už od Alzy nebo od zásilkovny, předpokládám. A chystáte nějaký jako produkty za mě, nebo chystáte se něco v tom same day delivery, nebo jak vůbec to same day vnímáš? Bude to jako růst, nebo se to ustálí na nějakým podílu? Jak to vlastně vnímáte v DPDčku? Já jsem v tom viděl potenciál, protože jsme vlastně začali i testovat jako same day, takový to instantní doručení. Měli jsme na to jako vybraný externí partnery. Ale když jsme to začali, ono to něco stojí. Jo. Jasně, je to drahý. A když jsme to začali jako nabízet e-shopům, tak od toho často jako upustili. To stejné bylo třeba večerní doručení. Jo. Že doručení po nějaké třeba 19. hodině. Hodně to bylo o tom, je to hezký. Ale pak samozřejmě ta efektivita toho doručování
jako není taková. Po té 19. hodině on už pak jako nemá tu dodávku úplně plnou, aby byl prostě jako lacinej ten stop, to doručení. Takže když potom jsme přišli jako s tím, jako kolik to stojí, tak ten zájem byl jako velmi malej. Takže si spíš myslím, že tady na tyhle ty typy, buď to toho super rychlého doručování, to jako je takový níž pro třeba menší dopravce, který, nebo menší firmy, které si to najdou jenom v rámci nějakého města nebo místa. A nebo to jsou ty typické služby, které prostě vozejí lidi a potřebují vykryt. Jo, typicky prostě Volt a tak dále, prostě tak jako utilizovat vlastně ty auta, ty řidiče, který buď vozí lidi nebo balíky. No, my třeba v tomhle tom jsme hodně pokročili s Liftagem, kde jsme dobře propojení a kde máme vlastně možnost využívat ty kapacity jednak v nějakých špičkách, když se něco děje, tak to bych ale řekl, že pořád je gro té spolupráce. Jo? Že jsme čekali, že to doručování večer nebo prostě to instantní bude jako víc potřeba nebo vyžadovaný a na to jsme vlastně měli i nastavený systém, ale úplně to v tom množství porovnání s tím, co jako vozíme, jako zatím nepřišlo. No a když se ptal na ten fresh a na food, tak je to segment, do kterého se zřejmě jako taky pustíme a my jako jdeme trošku takovýma postupnýma krokama i díky tomu, že my jsme tady vlastně na začátku roku 2020 koupili Guy's Parcel, což byla vlastně konkurence, takže nám zabral... Jako, a ty dělají velký, ne? Spíš nebo ne? No, ale oni měli balíkovou firmu, která byla zhruba dvoutřetinová, jako my, jako jiný systémy a tak dále. Takže tu prodávali, protože vlastně se chtěli věnovat právě těm paletovým přepravám, logistice. Že vlastně v tom našem oboru bych řekl, že jako přežijou zřejmě ty, kteří budou mít velký network, víc zemí. To je taky jedna ze změn. Jako, že čím dál víc lidi kupují jako přeshraničně. Jo? Nejenom z Číny, ale po celé Evropě a už se toho jako nebojí. Jako, takže umět jako dělat jako přepravy po celé Evropě a rychle a umět různě přesměrovávat. Tak. Takže my jsme koupili v roce 2020 Guy's a během covidu jsme ho vlastně na home officech integrovali, tak proto některé ty věci, které přicházejí, jako začínáme dělat až teď, když si to celé jako sedlo po té integraci. Když to jsem ani nevěděl. A podařila se integrace? Nějaký fuck-upy tam proběhly? A podařila se. My jsme za to de facto, protože jako celá jako skupina Geopost, jejíž DPD je jako brandem, tak hodně roste díky akvizicím, takže jako mají jako zkušenosti s mnoha akvizicema, tu naši akvizici, takže v Česku a na Slovensku ocenili jako velmi vysoko, my jsme za to dostali jako evropskou cenu. Tak to je dobrý. Za super jako acquisition. My říkali, my jsme jako o vás vlastně vůbec nevěděli, že tam něco je. Tak to je dobrý. A seděli jsme potom někde s prezidentem na post, který jako jsou ještě jako vlastníci našich vlastníků a on se ptal, jako kolik jsme na to měli jako najmu těch konzultačních firm. Já jsem říkal, že žádnou jsme to jako řídili právě v během covidu jako z home office. Takže tak to jste šikovný. Jako jsme nějaký pár firm už nakoupili, integrujeme. A jako, tak vím, jako, není to jednoduchý, no. Z mnoha pohledů, organizačně, technologicky, kulturně. Je to jako challenging, no. Takže tak to jste šikovný. Hele, ještě tě napadá, když jsme se bavili o těch trendech, něco, třeba jako robotizace, nebo teď jsem nedávno četl jako micro warehouses, jako taková ta super last mile logistika, něco ještě, co by si zmínil? Hodně začíná být populární taková ta městská logistika, nejenom jako z důvodu ekologických, že tam jako, jo, ale jsou tam i ty congestions, ty prostě zácpy v těch městech, takže u nás to jde jako i ruku v ruce v tom, že nechceme jednak produkovat někde emise a zároveň se dostaneme do toho centra, máme tady dvě městský jako city depa, od kterých chodí pěšáci nebo cyklokurýři. Okay. I v Otrokovicích, který jsme oni otevřeli. Takže tohle to je taky trend, jakože se dostaneme do těch pěších zón, navíc jak ty města se snaží jako ty centra jako zavírat, tak je to i vlastně jako nutnost tam mít něco poblíž a buď to tam jako se dostávat složitě třeba elektrododávkou nebo mít nějaký jako sdílený. To se nevím, že tohle to už máte. Takže máte reálně opravdu jako kurýry, který mají bagel a nesou to prostě na starý město. Jo. Máme jeden tady nás na Smíchově a jeden na Florenci. Je to ale ve spolupráci s magistrátem, což byla velká podpora, protože ono zase mít jako něco úplně v centru města, je to hodně drahý, takže
A to je nejenom u nás, ale obecně to vidíme ze světa, že když jako tomu nepomůže to město, pro který je to ale zase jako potřeba taky jako tohle to podpořit, tak to zase úplně jako finančně nefunguje. Najmout si nějaký pozemek jako co nejblíž staromáku a mít tam prostě budku na balík. Vlastně. Takže to je potřeba jako dělat ve spolupráci s městem. No a možná poslední věc k těm technologiím, že, tak ty boxy jsem zmiňoval, je to technologie, je to skříň, jako to zase jako žádná super duper technologie není, ale my tam aspoň jsme rádi, že tam máme solární paleny. A další možná taková cesta budou autonomní boxy, které budou jako po tom městě jezdit a přibližovat se těm zákazníkům. Takže to nebude muset jenom stát na nějakém jako vyhrazeném místě, ale jakmile se vyřeší všechny ty jako věci ohledně jako autonomní automobility, tak to je jako možná takový jako další jako level toho, že ty balíky budou jezdit bez řidiče po městech. Myslím, že to bude dodávka, která bude... Že to bude de facto locker na kolech, přesně tak, okay. Bez řidiče, který pojede... Pak dostaneš notifikaci, jenom se běhneš, vyzvedneš to a locker jede dál. Že třeba budeš vědět, že ti to jezdí někde, jo. Protože já si myslím, že časem jako dostane situace, kdy, a už to začínáme vidět teď, takový ty populární místa, kde jsou ty lockery jednotlivých firem. Jo. Když je to někde, ale na vesnici, nebo kde to není vidět, tak je to fajn, ale vlastně my to každý máme jinak veliký, jinak široký, jiný barvy, je to prostě... Je to trošku mes, no. A mít to tady někde třeba u Karlova mostu, si myslím, že jako, to nikdo nechceme. Jo. Takže možná budoucnost bude ta, že tyhle ty lokry budou jezdit normálně někde po silnicích, zastaví se na nějakém štaflu třeba pro taxíky na chvíli a zase pojedou dál. A tam lidi budou vědět, že si to tam můžou vybrat. No. A budou to vidět v reálném čase, kde se to pohybuje. Tak ty lokry, mimochodem, to je jaký fenomén posledních let u nás, ale jako jsou země jako Polsko, kde to je jako už pár let, že tam je InPost jako dominantní hráč na polském trhu, mimochodem expandují do dalších zemí, Británie, Francie a tak. Já to o tom dost vím, protože nedávno tam Pepka koupila 20%, že jo, tak si o tom povídáme, ale to, co je na tom zajímavé, že ty jsi to teď jako trošku naznačil, no, je vlastně ta utilizace, tam je zásadní utilizace těch lokrů. A pokud já vím, tak utilizace lokrů v Polsku, toho InPostu je přes 60%, a u nás 30. Ale to jako je hrozně velký rozdíl v rámci profitability nebo v rámci, dobře, ten lokr je drahý, dlouho kapitalizuješ, nájem prostě na to místo a tak dále. No. Takže jako souhlasím s tebou, že prostě to je, ty lokry tady asi budou, ale bude muset dojít nějaký jako postupní optimalizaci, aby nebyly vedle sebe tři, že jo? A ještě, jak říkáš, každý jinak barevnej, no. Ale tak to je asi klasický, že prostě to má nějaký fáze, že jo, a teď to prostě je tady hodně a teď bude docházet k optimalizaci. No. Jo, teď se každý jako samozřejmě z Lidl v lokrech, my taky máme, teď instalujeme letos našich vlastních 250. To ani nevím. No, vlastně od loňska, ale spolupracujeme s Alzou, takže jsme napojení na Alzu, takže vlastně máme integrovaný vlastně všechny jejich lokry, takže ta síť je veliká, je asi 1300 až 1400 teď v poslední době jako těch lokrů přidáváme naše vlastní. Ono se na to často ptají i zákazníci. Jo. A kolik jich máte vlastních? Jo. Vy jste závislí na Alze. Samozřejmě s Alzou jednáme, máme dohody o nějakých kapacitách, jak to bude fungovat v sezóně, mimo sezónu. Ale hodně jako velký zákazníky zajímá to. No ale jako, proč se, když nebudete mít vlastní, tak pro nás to jako my nemáme tu důvěru, že ty kapacity budete mít. Takže uvidíme, jak se to celý vykrystalizuje, protože si myslím, že jako to šílenství jako po lokrech tady v České republice je jako z mýho pohledu až možná jako přehnaný. Že ty, jako kdo nemá lokry, jako by nebyl. Jo. Já teda to nenávidím, ale já jsem typicky objednávám na, já tomu říkám office delivery, proto ta jedna spěčka, kterou teda nebudu asi jmenovat, teda není ochotná to donést z přízemí do čtvrtého patra, tak úplně nenávidím, ale jako jo, ty lokry, je to extrémní fenomén poslední doby, zatím to roste a uvidíme, kam máš, no. Polsku to fakt dělá, nevím, snad 60% nebo něco takového. Uvidíme. No, ale kdybych třeba zmínil ještě, jestli můžu, o Francii, což je ta naše jako domovská mateřská země, tak tam zatím jako převažujou ty pick-up pointy, jo, ty takzvaný PUDA, kde jako je větší obliba ze strany jako Francouzů doručovat jako víc a vyzvedávat si na výdenních místech. Taky přidáváme lokry
ale vidět, že jako popularita těch výdejních míst, těch obchodů je ve Francii větší než těch lokrů. A kam myslíš, že to teda půjde v Čechách? Jde křišťálovou koulu. Já si myslím, že jako... Že jenom promiň, výdejní místa u nás už jsou taky fenomén, že jo? A dělají teda extrémní podíl, zásilkovna, že jo, hlavně. Ne, třeba výdejní místa, jako tady je taky výdejní místo na každém rohu, díky tomu, co samozřejmě jako se podařilo zásilkovně jako tady vybudovat. Jenom pro srovnání, Portugalsko, který je zhruba stejně velký na plochu, počet obyvatel, HDP, de facto je to taková podobná země České republice. My tam máme asi 1400 výdejních míst, jako DPD, a de facto nám to stačí na tu zemi. Tady máme už skoro 3500 míst. A víme, že jsme by far jako zatím lídrem a budujeme dál a dál. Jo. Takže tady zase je to takový fenomén, že si jako zákazníci zvykli na to, že výdejní místo nebo lokr je jako velmi blízko. A když se ptáš na tu křišťálovou kouli, já osobně si myslím, že protože Češi jsou naklonění k technologiím, jo, že nový technologické věci často tady se dobře prosazujou, takže ty lokry by se tady jako mohly ujmout. Jo. A pak pokud se ujmou, tak je to určitě pohodlnější, protože jsou tam jako 24/7. Člověk si tam může jít jako kdykoliv, kdežto ty výdejní místa mají svoje omezení. Jako zavírají, jo, soboty, neděle, každý je otevřený o víkendu. Takže ty lokry tohleto samozřejmě všechno můžou... Takže tomu věštíš zářnou budoucnost, jinýma slovama. Já si myslím, že se to tam jako časem překlopí. Jako my teď máme, vlastně každý rok děláme takzvaný e-shopper barometer, po celé Evropě se ptáme zákazníků na jejich různý nákupní preference a jedna z nich je třeba právě to preference jako doručování toho balíčku z toho e-shopu. V každé zemi je to zatím jako jinak, když jsem zmiňoval to, že jako u nás home delivery těsně zatím jako ty pick-up pointy a případně pošta, ale lokry už se tam jako začínají objevovat těsně v závěsu. Jo. V některých zemích v Francie, tam jsou ty výdejní místa, Baltics, vyloženě lokry a třeba jako Německo nebo UK, veliký země, kde by člověk čekal, že ty lidi na to budou nastavený, tak vlastně ani jako out of home ty options tam ani nejsou mezi prvníma třema. Jo. Taková zajímavost mezi prvníma třeba v Anglii je Safe Place Delivery. Doručení právě třeba, jak jsi říkal o té chalupě, že tam nejseš a chceš, aby ti tam kurýr nechal balíček někde, tak tohle to v Anglii je na třetím místě, že si nechá doručit balík někde za garáž. No zahradu prostě. Zahradu. No. Protože ty lidi tam s tím nemají problém. Že by a nikdo jim to neukradne, je tam nějaká důvěra. Tam lokry ani výdělí místa vlastně ani nejsou mezi těma to třema, ale jako nejsem doma, tak mi to nechým. Prostě To je dobrý, no. To musí být země, kde se nekrade, no. Tam říkal kamarád, že byl v Norsku a zapomněl tam foťák, ale tak jako foťák, jo, jako za pade nebo za kilo. Nechal ho tam na zastávce prostě takhle sedět a odjel, všim si to, že za x hodin a vrátil jsem tam prostě za 10 hodin a ten foťák tam byl, jako jo. Si dovedeš to představit u nás. No nic. Hele, jak vlastně... Jo, chtěl jsem říct ještě spíš divákům a posluchačům, tím jsme se bavili o Alzaboxech, tak nově, pokud jako e-shop nabízíte Alzaboxy, tak nově můžete je feedovat na Heuréku, jako a my to korektně zobrazíme. Tak to bylo komerční okénko a teď už pojďme dál v našem podcastu. Podíly, my jsme to už trošku nakousli, to znamená v Čechách, že má zásilkovna, pošta, DPD, PPL a tak. Jak je vlastně, jak jste na tom podílově, jak se vám daří a tak? Jak vypadá ten trh? Jo, oni úplně jako neexistují nezávislí oficiální statistiky. Bohužel v některých zemích jsou asociace, které tohle prostě sbírají a vydávají, takže máme jako svoje data z veřejně dostupných zdrojů. A kdybych vlastně zmínil jako ty největší hráče na tom balíkovém trhu z pohledu počtu balíků, protože pak jsou tady samozřejmě ty mezinárodní integrátoři, kteří primárně vozí balíky mezikontinentálně, nemají jich tolik. Takže z pohledu balíků, tak je tady DPD, PPL, Česká pošta, zásilkovna, kde si myslím, že máme hodně podobné objemy. Okay. Zásilkovna je má samozřejmě hlavně v tom segmentu toho neadresného doručování na výdejní místa a na lokry. A naopak zase třeba pošta, PPLkami primárně na adresu, na home delivery. A ty podíly budou hodně podobné. Okay. Takže asi tak.
Hele, mimochodem, když zmiňujeme tu poštu, co říkáš na nedávnou transformaci? No, ta transformace jako, že bude zajímavá, jsem zvědavý, co z toho vzejde. Já na to mám pohled jako takovej jako dvojí, jednak jako daňový poplatník a zároveň jako de facto konkurent. Jasně. Jako daňovýho poplatníka mě hrozně štve to, že vlastně musím, nebo doposovat jsme museli vlastně dotovat biznis, ve kterým jako víme, že se dají vydělávat peníze. Jo. Takže to mě na tom štve. A samozřejmě jako za mě dává smysl to oddělit, ty balíky. Na druhou stranu, já jsem jako zastáncem toho, aby stát vlastně jako co nejmíň firem, co nejmíň biznisu. Jo. Tak jestli prostě přijde doba, aby pošta ten balíkový biznis, který je lukrativní, někomu prodala, tak si myslím, že to bude lepší. A pokud tam budou nějaký, řekněme, mandatorní služby, ale těch může být taky tak strašně málo, protože se mluví o těch jako roznášení důchodů, já nevím co všechno, tam se ty věci dají tak jako rychle nahradit digitalizací. Já si myslím, že potřeba nějaké takové jako pošty jako úřadu jako časem jako by měla být úplně minimální, jako tady jako věcí se dá zařídit online, jo. I ty důchody jako poslat, nebo poslat peníze s nějakou security službou, podle mě jako musí být lacinější těm lidem, kteří to ještě budou chtít, než na to mít prostě doručovatelky, kteří to budou prostě někde nosit. Jo. Takže uvidím. Jako jsem trošku skeptický v tom, že jako ty státní firmy jako úplně na tu efektivitu jako tolik nehledí. Hele, o tom žádná, no. Já jsem vlastně, když to jako oznámili, že budou redukovat počet poboček, tak jsem vlastně nejdřív byl jako pro. Říkal jsem si, OK, chápu, dává smysl. Pak jsem zjistil, že mi budou zavírat tu, kterou používám já. A už jsem happy nebyl, jo. Ale já ji nepoužívám jako pro balíky, i když taky občas se stalo, ale hlavně, že tam je ten checkpoint, jo. A ověřování a tak dále. No a to teda musím říct, že oni mi dokonce tady odsaď z Karlína zavřeli obě ty pošty, které byly jako v nějaký dostupný vzdálenosti, takže a vlastně mě to jako pak převedlo na myšlenku, tyjo, teď ale checkpoint je skvělý, ale to je přece něco, na čem se dá stavit, tak prostě já tam klidně zaplatím za to ověření popisu víc, než jsem, to jsou směšné částky, co se za to platí. Jo. To je směšný prostě. Jestli ta cesta přeci není spíš v tom hledat pro ty pobočky prostě uplatnění, třeba to zdražit, aby to bylo profitabilní a v rámci přibližování státu lidem, prostě tam jako naopak zvedat ty možnosti, které tam já jako touchpoint se státem prostě můžu dělat. Typicky prostě checkpoint. Mimochodem checkpoint jako je skvělej. A jak dlouho to je? Jak iteruje? Co se jako za poslední dobu vlastně zlepšilo, změnilo? Nic moc. Jo. Takže já jsem vlastně začal pak být spíš jako odpůrce. Říkal jsem si, jako restrukturalizaci chápu, červený to být nesmí, ale ta cesta přeci není redukce, ale ta cesta je třeba zdražení a zlepšení. No. No, když říkáš o tom checkpointu, různý, řekněme, ověřování, ta cena je příšerně nízko. Já jsem jako v rámci jako své práce často musel ověřovat něco jako v zahraničí. To jsou jako úplně jiné peníze. A nemyslím jako Západ, ale i ty východní země, v Maďarsku a tak dále, kde hodně jako jezdím. Jo, takže tam, když jdu něco ověřit k notáři, tak to stojí úplně jiné peníze, než prostě 30 korun na poště. Jo. Takže a myslím si, že kdyby tohle ta pošta poskytovala, budeme rádi, ale jako asi si o to bude muset říct, jako co je 30 korun, to je prostě, to není ani malý pivo. Že? Jasně, no, je to, takže prostě celý vlastně si myslím, no ale začíná to a končí tím, že stát není úplně dobrý hospodář, že kdyby tam byl podle mě jako dobrý komerční manažer, který tyhle věci vidí, tak prostě by to nebylo, podle mě by to nekončilo tak, že budou zavírat, ale naopak budou zlepšovat, asi zdražovat, ale ve finále ta služba pak bude lepší. Hele, pojďme od pošty, proto tady nejsme. Ještě chviličku o tom DPDčku. Ty jsi to zmínil, vy jste vlastně součástí jako fakt obří firmy. Geopost. No. DPD je jeden z brandů, ale ještě taky Colissimo, Chronopost, Sur, to je asi francouzský. To jsou kolegové ve Španělsku. A Španělové, OK. A tak pověz nám něco jako vlastně o té firmě. Já jsem jako nevěděl, že to je takhle velký korporát vlastně. A taky pověz, jak je to řízený, jak moc jako máš jako šéf pro CEE, jak moc máš samostatnost, co řešíte jako korporátně, co na té lokální úrovni a tak. Jo, no tak možná, když se vrátím k těm brandům, který jsi jmenoval, převažuje DPD. DPD je vlastně značka, kterou
ten Geopost koupil před více než 20 let, protože původně jako DPD je německá firma, primárně balíkovka německá zaměřená na B2B business. A pak ji koupila skupina Geopost a už když jsme se bavili na začátku i o těch akvizicích, tak my jako hodně rosteme díky akvizicím. Samozřejmě ten primární home delivery business, ten máme nastavený ve všech zemích už jako v nějakou jako řádku let. Ale když právě přibývají jako různý další potřeby, které jsou jako blízké tomu našemu biznisu, ať už fresh delivery nebo nějaký jako jiný instantní delivery, tak v těch zemích případně přikupujeme firmičky. A v některých případech se kupovaly tak velký brandy, kde bylo dobrý ten brand jako chvíli jako nechat na tom trhu, proto ten SEUR, protože kdyby jsme řekli, tady už jako ve Španělsku jsme jenom DPD, tak pro ty zákazníky najednou ta značka zanikne. Takže ten přístup je takovej, řekněme, jako phasing out té staré značky a jako, řekněme, nastolování toho DPD brandu. My máme, říkáme, že máme celosvětový pokrytí. Je to pravda, máme vlastně agenty po celém světě, takže když by si chtěl poslat balíček z DPD, tak ho vlastně jsme schopni jako doručit kamkoliv, ale primárně naše nejsilnější jako doména je Evropa, tam máme vlastně svoje vlastní pokrytí jako celé Evropy. V Evropě jsme největší pozemní přepravce balíkovej. Jo, tam máme opravdu, tam jako tomu trhu bych řekl, jako z velký míry dominujeme na tom home delivery. A to je takový vlastně náš jako hlavní trh. Tím, že působíme jako v e-commerce a v rámci e-commerce jako si zákazníci si hodně jako objednávají i zásilky jako přeshraničně, tak jako i nám narůstá podíl těch mezinárodních přeprav. My tomu říkáme cross-border. Jo? Tak už, ať už zavážíme jako třeba prodejny po celé Evropě pro některé zákazníky, tak si jako zákazníci objednávají balíky tady třeba z evropských e-shopů. A dostanu se možná teda k tomu, jak jsme velký a k té autonomii. Loni jsme udělali asi 15,5 miliardy obratu a přes 2 miliardy euro jako skupina Geopost. A přepravujeme, to znamená asi nějakých jako 8,5 milionů balíků denně. Přepravujeme groje jako v Evropě. A když se dostaneme k To jde. A když se dostaneme právě k tomu, co děláme unifikovaně a co děláme nějak autonomně, tak je to, že ty mezinárodní přepravy, ty jsou hodně unifikované, protože tam to unifikovaný musí jít to v nějaké síti, která musí mít nějaký standard a jako nemůže to být o tom, že jako pošleme balík jako z jedné země do druhé nějak a z jiný. Takže tam je nějaký jako velký standard, který zajišťuje to, že ty mezinárodní přepravy fungují všude stejně. Ten podíl těch mezinárodních přeprav je kolem 20% těch cross-border a pořád převažuje ten domestik, ten vnitrostátní servis a v tom vnitrostátním servisu mají ty země, včetně teda CEE a České republiky, jako velkou míru autonomie. To znamená, hodně se přizpůsobujeme tomu, jak to chtějí ty zákazníci, co jsou místní trendy. Takže ta skupina do toho vnitrostátního servisu nám jako nemluví z pohledu toho, co bychom měli jako doručovat, v jaký kvalitě, když jako na nějakém trhu bude jako velká poptávka po low-cost servisu s nižší kvalitou a zjistíme, že jako, i když jako chceme tlačit vysokou kvalitu, ta poptávka tam nebude a měli bychom prostě implementovat nějaký třeba deferred product, který by byl dvoudenní a super lacinej, tak to hold prostě uděláme a pro tu skupinu, pro ten vnitrostátní biznis to bude OK, protože primárně jako chtějí mít unifikovaný ten mezinárodní. Takže hodinový okna prostě jsou v Čechách, ale nejsou třeba v Rumunsku. No, hodinový okna máme vlastně všude, protože to byl produkt, který se zavedl už 7-8 let, možná já jsem v DPD 7 let a to bylo zrovna nově zavedený a to byla vlastně pro celý trh jako takový jako super breakpoint, že jako nebyl de facto nikdo, kdo by si to neosvojil. Jo? Okay. Protože pro každého to bylo prostě jako wow na tom trhu, že jako jsme mohli nabídnout zákazníkům něco navíc. Ale máme k tomu servis, kde říkáme, může to mít trošku lacinější, my ty zákazníky avizovat nebudeme. My máme takzvaný jako private service a klasik. Ten private je primárně pro e-shopy, kterým říkáme, tam je ta avizace, je tam to hodinový okno.
A nebo můžete mít něco lacinější servis bez toho, že to bude bez té avizace, že tam nebude to okno. A někdo jako v rámci šetření jako má tu tendenci jako ušetřit, já nevím, 3-4 koruny, aby to měl bez toho okna. No. Za mě ale si myslím, že jako by to měl být standard jako všude. Jo, tady. Hele, a technologicky, jako systémově, máte teda jako celosvětový nebo celoevropský nebo různý systémy v těch zemích? Ne, chápu, že jako by ono, já to znám, jako jo, akvíruješ, má to úplně jiný systém, než to jako integruješ, trvá to, že jo, tak jenom jakou v tomhle to máte strategii? Ty systémy jsou různý. Různý. Každá veliká země, takový ty prostě Německa, Francie, ty jedou hodně jako na těch svých původních systémech, právě třeba, když byly akvírované nějaký firmy, tak na ty systémy zůstaly. My třeba tady v rámci toho regionu CE máme jako jeden systém, který se vytvářel pro ty menší země. A to jste vyvíjeli sami nebo používáte něco externího? A opět bylo to vyvinuto těsně chvíli předtím, než jsem přišel, takže nám to dělala jako externí firma. A teď se snažíme, ale na zakázku. Tak, no, bylo to pro nás na zakázku a teď vlastně tvoříme právě pro ty menší země nebo pro ty nově akvírované třeba malé firmy. Tam chceme, aby ty přecházely na ten jednotný systém. Takže jasně. Ty veliký zůstávají na těch původních, ale jakýkoliv jako menší jako akvizice, nebo to, když někde něco vyroste, tak už chceme, aby to jako šlo to na tom centrálním systému. OK. Hele, pojď ještě mi říct něco o té biznesové stránce věci, protože sám jste to zmínil, je to extrémně kompetitivní prostředí. Předpokládám extrémně nízkomaržový. Nech nás nahlínout do té ekonomiky. No, to je třeba maržovost, jo? Prostě když vezmu, že pojďme třeba, hele, nabízí e-shop dopravu balíku za 99, taková standardní cena, tak ne, nebo něco takového. No, může, který e-shop, no, protože některé e-shopy nabídnou dopravu třeba za 150 Kč. No a když nabízí za 99, kolik platí vám, kolik na tom vy uděláte marže a tak dál? No, dobrá otázka. Samozřejmě hodně záleží na složení těch zásilek. Jo. Tam je jako tolik proměny, který jako a samozřejmě velikost toho e-shopu, jestli má malý balíky a ty nám doveze na hub, odkud už jdou do té sítě, nebo jestli my tam máme kontejner, pro který si jezdíme a dovezeme si ho, nebo jestli to je e-shop, kde se zastavuje kurýr v nějakou dobu a my mu vyzvedáváme pár balíků. Jo. Takže double vizí v detailu, koukám. Strašně, jo. Takže a pak je jako je to, jo, velká část těch nákladů je v těch spojových kamionech, který to vozí mezi těma městama a tím naším centrálním překladištěm. To lineholy takzvaný. Lineholy a hub. Jo, hub je uprostřed do centrální překladiště. A lineholy to jsou ty spojový auta. A může být zákazník, který prostě do té bedny, do toho kamionu dostane stovky nebo tisíc malých balíčků a pak jako přijde zákazník, který vozí pneumatiky a těch se tam dostane prostě, já nevím, nižší stovky. Jasně. Jo. Takže to má tak obrovský vliv, jo, na tu ekonomiku, že se nedá říct, že jako v průměru je to tolik. Jo, že čím složitější je přeprava pro toho zákazníka kor, jako velkoobjemovýho, tak vlastně ty ceny se tam opravdu tvoří jako na míru. A je to opravdu o tom, kde nám ten balík dává. My vlastně máme nějaký systém, kde počítáme profitabilitu každého zákazníka a je složená opravdu od toho svozu, pak od té části, řekněme, třízení těch balíků může plus minus, tam můžeme říct, že jestli je to malý, střední balík, že to projde tou linkou plus minus stejně, ale musí to být balík, který jde na linku, který může odbavit ten automatický sortér. A pak se veze teda nějakým lineholem a jak daleko a jak se doručuje. Jo. A jestli to jsou komodity, které mají zase jako nějaký větší takzvaný stop faktor, že to je třeba zboží, kde, já nevím, velký obchody můžou prodávat jako komodity, které jsou, já nevím, spolu souvisí. Noťas, myš, já nevím, jo, prostě taška a tak dále. Samozřejmě trend je dostat to všechno do jednoho balíku, doručit. Někdy to nejde a ten zákazník dostane třeba při tom jednom doručení tři balíčky. Jo? A jsou takový jako zákazníci, protože se jim to sejde třeba od třech různých dodavatelů a už to nekonsolidují u sebe. Takže zase, když my s těma zákazníkama řešíme ten takzvaný stop faktor a víme, že třeba kurýr doručuje
na jedno zastavení v průměru 2,5 balíku pro tu firmu, tak je to jiný, než kdyby jezdil jako 1,1. No, takže obrovský je to fakt jako vyšší dívčí. Jo, když zavážíme třeba ty obchody, tak víme, že prostě do obchodu většinou vezeme několik krabic najednou. Jo, když jedeme k zákazníkovi, který je typický zákazník jako e-shopu, tak většinou vezeme jeden balík. Ale pro mě je zajímavá ta informace, že máte prostě počítání profitability na konkrétního jasného zákazníka. Předpokládám, že to průběžně měříte, vyhodnocujete a po případě renegociujete. A dobře, a když vezmu DPD jako takový, vy tam pracujete s jakou třeba EBITDA marží nebo tak, prozradíš? Nemůžu. Jako na ziskovost jako úplně opravdu, já jsem vázaný tím, že když jsem zmiňoval to, že máme nějakou autonomii, tak minimálně jako nemáme autonomii jako ve sdělování jako finanční. Já jsem si to myslel, ale za pokus nic nedáš, rozumíš. Ne, dobře, ale tak pojďme si jenom říct, je to jako profitabilní biznis jako pro investory, logistika obecně tohohle typu? No samozřejmě jako je, protože ona roste. Jo. Tak de facto, když jsem zmiňoval třeba ten počet těch balíků, třeba těch 8 milionů balíků, který doručíme každý den v Evropě, jo. Tak v Evropě třeba nějakých 500 milionů lidí, jo, tak krát 20, tak je to 160 milionů balíků doručíme, takže jako pořád tam je jako nějaký prostor na růst a víme, že v rámci e-commerce je já nevím, možná podíl 14-15, možná se blíží, může někde blíží 20, ale pořád tam je jako nějaký prostor na růst, ale do budoucna určitě, co se bude prodražovat, tak je ta první a poslední míle. Tam jako prostě ty lidi, kteří jako musí svážet ten balík, tak ty řidiči, ti kurýři, tak to je velká část nákladů, která prostě jako roste a poroste. Takže jako se to hodně kompenzuje tím objemem, ale jako jsme v nízkomaržovém biznesu. Nízkomaržový, byť profitabilní biznis. Hodně o volumu. Chápu. Hele, pojďme asi dál. Pojďme na udržitelnost, což je jako moje oblíbený téma a zároveň opravně, jestli se mylím, ale vy jako DPDčko jste v tom dost aktivní. Děláte dost pro to, aby máte cíle, blablabla, všechno se tě chci zeptat. Možná jenom na úvod k udržitelnosti bych chtěl říct, že jsem si googlil jako nejaktuálnější čísla, jaký sektory mají na svědomí jakou část znečištění uhlíkového, tak je to, že energetika má nejvíc 37%, průmysl 22%, v rámci průmyslu mimochodem je to nejvíc výroba oceli a betonu, že jo, což je docela zajímavý. Doprava má 16%, takže na třetím místě, poměrně dost vlastně, byť si myslím, že naprostá většina lidí by asi hádala ještě víc. Že si lidi neuvědomují, že třeba právě průmysl, výroba oceli, betonu, cementu a tak je jako tak znečišťující. No, teplo 10% a zemědělství 8%. A mimochodem to prdění krav, o kterém se tak mluví, má 3,8%. Tak je asi taky méně, než mně přijde, že spousta lidí říká, tyjo, že na svědomí znečištění mají na svědomí prdící krávy. Tak ne, jo, 3,8%. No, a takže ta doprava 16%. A teď už ti dá, to jsem jenom dělal jako úvod, a teď už ti dávám slovo, co pro to děláte, jak to vlastně, kolik vlastně třeba z těch 16%, nebo kolik má na svědomí těch vašich 8,5 milionů, nebo kolik jsi říkal, a co děláte pro to, abyste prostě to životní prostředí znečišťovali co nejmíň. Já nevím, kolik má těch 8,5, jako neřeknu přesný procento, ale spíš jako řeknu, co v tom děláme, protože samozřejmě jsme součást jako toho problému a byť to není jako nejvíc, tak samozřejmě je to cítit a je jako pro běžného občana to může být jako opticky ten jako největší. Ano, to je pravda. Vidím to, prostě my jsme kdysi v předchozí firmě řešili, protože jsme měli typický kamiony, které byly vidět. Jezdili jsme přes jednu nejmenovanou vesnici a tam si stěžovali, že tam nejezdí nic jiného než naše kamiony. Tak jsme nechali jako napočítat, jako kolik dělá podíl těch našich aut v té vesnici. Byl to zlomek, ale protože se jako byly vidět v té změti všech těch dalších jako aut a barev, tak jako, řekněme, psychologicky to působilo, že tam toho je hodně. Takže ty naše auta samozřejmě jsou vidět, ty dodávky, jako ty ostatní voda, opět zase dodávky bez nějakých brandů, nejsou tak vidět, takže jako lidi můžou mít pocit, jako PPLK, DPDčko, všichni tady jenom jezdíte a hulíte nám pod nos.
je to vidět, je to cítit, takže jako samozřejmě chceme to řešit a řešíme to. A už nějakých, řekněme, 15 let dozadu jsme vyhlásili plán, že budeme kompenzovat veškerou uhlíkovou stopu, kterou vytvoříme. Ještě předtím, než se tady začalo mluvit o nějakých jako green dealech a různých dohodách, to mi bylo právě taky velmi sympatický na DPD, a proč jsem jako do DPD potom šel, že vlastně ta skupina měla ten plán jako kompenzovat veškeré jako emise, které vytvoříme v té dopravě. Takže, a že to nebylo pušování ze zhora, ale že to bylo vaše jako integrální součástí vašeho DNA, řekněme. Přesně tak. Okay. A, takže bylo, je to součástí, řekněme, v naší nějaké strategie udržitelnosti. A jedna věc je vlastně kompenzovat, to znamená cokoliv jako vytvoříme, měříme to, to znamená máme nějaké standardy na emisní třídy, aut a tak dále. A to, co vlastně vytvoříme díky našemu provozu těch lineholů a toho doručování, tak raportujeme, audituje nám to v celé Evropě jedna jako renomovaná auditorská firma, ta na ty čísla kouká a to, co všechno vyprodukujeme, tak vykompenzujeme, tak aby se za to financovaly projekty, které zamezí de facto vytvoření stejného množství CO2. Což byl nějaký začátek, ale tohle to jako není všechno. My se chceme dostat jako hlavně na redukci, takže do roku 2030 máme plán zredukovat v absolutní hodnotě, to je zase globálně o 43%, a do roku 2040 chceme být takzvaně net zero, takže jako mít nulový čistý emise. Což je o 10 let dřív, než podle Green Dealu má celá Evropa, tak. Což se 100% nepodaří. Uvidíme a my se k tomu vlastně začínáme teď nějak přibližovat tím, že tam, kde to jde, nasazujeme elektromobily, zmiňoval jsem právě to doručování těma pěšíma kurýrama, těma elektrobajkama, začínáme stavět fotovoltaiky na našich depech, začínáme vlastně do těch dep, kde máme delší nájmy, kde se to vyplatí, instalovat LED osvětlení a tak dále a tak dále. Nejenom řekněme potom ale ty kurýrní auta, ale i ty spojový auta, tam máme vlastně pro všechno máme nějaký postupový cíle, jak se k tomu do toho roku 2040 chceme dostat, a můžu říct, že zatím jako se dostáváme. Teď v čem vidím takový možná jako nejbližší háček, tak to je v rámci České republiky. Máme vlastně plán, že do roku 2025 chceme mít Prahu a Ostravu zcela, nebo zcela bez emisí, to nebude zcela bez emisí, ale řekněme doručovanou primárně přes elektrododávky, elektromobily. A tím, jak vlastně začal takový ten boom po elektromobilitě, tak ty dodávky jako nejsou na trhu. Jo? Takže jsou tam dlouhé lhůty, čeká se, je špatná infrastruktura dobíjecí, takže to řešíme. A co kupujete za dodávky? Je to vlastně na rozhodnutí toho dopravce, protože pro nás jezdí externí dopravci, co si pořídí. Jo? Takže my máme, řekněme, nějaké smlouvy, nabídky od velkých providerů, od Mercedesu přes Peugeot, ale vlastně jako není tam jedna značka. Kterou co čínský? Já to mám, jako když se jako bavíme opravdu otevřeně, čínský auta zřejmě budou a už mají dobrou kvalitu. Ale já jako nechci mít tu závislost na té Číně. Jo, jo. A jako když řeknu jenom takový můj osobní postřeh, mám od začátku roku na střeše fotovoltaiku doma. Měl jsem tam s tím nějaký problémy, jestli mě to dobře jako reportuje, vykazuje, jestli ty grafy jsou správně, tak jsem volal do firmy, která mě to dělala, všechno skvělý, hned jsem se dovolal, hned mě poradili, říkali, jo, to vám musí Číňani přeprogramovat. A já říkám, jako jak Číňani? No oni jako jedou přes ten server a vlastně jsem zjistil, že kdyby mě to chtěl nějaký Číňan vypnout, tak mě to prostě na dálku vypne. Takže jako v tomhle tom s tím mám takový trošku mentální problém, že jako úplně se jako dát jako do rukou toho zase té čínské technologie. Ale to se děje, to je jako ohromný, podle mě ohromný problém do budoucna, že prostě opět jsme tady brutálně a budeme brutálně závislí na Číně. Ostatně přes 80% fotovoltaických panelů se vyrobí v Číně. No. A to nebude jinak. Jako jo. To nebude tak jednoduchý tohle změnit. Takže úplně s tebou souhlasím. To není dobrý. No. I proto tady máme Green Deal, že jo, který všichni jako nenávidí. V Čechách má jako obraz, jaký má, ale cílem Green Dealu je tohleto
jako změnit, jestli se to podaří nebo ne, to já nevím, ale cíl je správný. No nic, jsem tě přerušil, promiň. No, já si myslím, že cíl určitě správný je a já to vidím jako na těch kolezích z té západní Evropy, se kterýma se potkávám, ale nejenom z té západní, když jsem zmiňoval ten celý region, já mám pocit, že my jsme tady jako možná Češi jako až v tomhle tom jako příliš zabedněný. Jako Slováci, jako ty jedou v elektromobilitě jako mnohem dál, jo, je to tam jako populární, tady to prostě tlačíme, přesvědčujeme, jo, ty dopravce a má to takový jako nádech toho, že vlastně nedobiju, nedojedu, máme možná jsme jako v zajetí toho té kultury, těch dodávek, které musí být velký a jezdí každý víkend na tu chatu. Já nevím, čím to tady v Česku je. A navíc ještě jako není to moc populární téma jako pro vládu a málo kdo to prostě podporuje na té úrovni úplně nahoře. Jo. Ale potom, když se potom všude podíváme, kde už to funguje, v jakým měřítku a že to vlastně nestojí nic navíc. Možná v loňském roce, kdy vylítly ceny jako energie a elektřiny, tak samozřejmě potom ta elektromobilita nemusela být tak efektivní. Ale my třeba máme Paříž obsluhovanou elektromobilama, elektrodávkama minimálně 2 roky. A kolega mi říkal, že to vlastně na náklady provozu jako nemělo vůbec žádný efekt. Jo. Takže je to hodně jako v hlavě takový strašák toho, že to bude všechno zdrahý a všichni tady... Jako tak oni ty odpůrci říkají, OK, jako elektromobil je fajn, ale v momentě, kdy ta elektřina se vyrobí z fosilních paliv, tak je to... Tak OK, to sníží to jako znečištění v rámci města, což je fajn, lidem se tam pak líp dejchá, ale na úrovni znečištění ovzduší to je jako jedno. A s tím se jako dá souhlasit, ale samozřejmě ano, my musíme bojovat i na tom poli výroby elektrické energie. A to je další věc, kde jako Česko brutálně jsme pozadu, že jo. Ať už teda tím, že jako nám trvá 40 let se rozhoupat pro výrobu a to pro výrobu nový Dukovan. A nebo tím, že prostě ty kolektory jako nám tady vyrábějí kolik pod 5% ani ne elektřiny. No. Takže je to jako boj na více frontách samozřejmě. Boj na frontě elektromobility, jasně. Boj na frontě výroby energie, jasně. A dalších jakoby x front. A ano, musíme bojovat všude prostě. No. Ale říct, elektromobily jsou na prd, protože vyrábíme energii z fosilních paliv. No jo, no, tak pojďme vyrábět energii z nefosilních paliv, že jo? No. OK, ale zpátky k DPDčku. Takže chápu, že ten váš hlavní, jako to, co můžete ovlivnit nejvíce, prostě používat elektromobily, který teda získává energii z obnovitelných zdrojů, proto děláte fotovoltaiku, takže předpokládám, že chcete nabíjet ty auta prostě co nejvíce jako ze sluníčka a takhle chcete docílit prostě do 2040 neutralitu. Máme tady první line haul od jara, Volvo, elektromobil, čistě elektrický, byli jsme vlastně první balíkovka, která měla jako tahač, má nájezd kolem 300 km, takže děláme s ním teď zatím denně dvě otočky přes ty pražský depa do toho centrálního hubu. Uvidíme, jestli zvládneme třetí, ta už je tak jako na hraně, ale že jako jdeme do toho, testujeme to a jo, zatím je potom ta infrastruktura, protože hodně, i když se bavíme potom třeba jako s firmama, který jsou distributoři a který jako to tady vlastně tu infrastrukturu budujou, taky primárně jako budujou pro ty osobní auta. A pak vlastně naše dodávka se bude hlavně muset dobíjet na depu, protože jako nemá kde zastavit ve městě na místě, který bude dostatečně velký. Ale jako to mám taky pocit, že jako hodně to souvisí s nějakým plánováním a jako přemýšlet, jako, jak to dělat jako do budoucna. Že to je vždycky jako nějaký, jako uděláme jako nabíječky. Dobrý, ty tady budou, jsou tady na ty osobní auta, ale vlastně to velké znečištění právě třeba jako způsobují ty dodávky a proto se to moc jako nebuduje. A my nám řeknou, že to nás vlastně nenapadlo, jak to teda chcete. Jo. Říkáme, my to musíme nabíjet na depech, ale když budete budovat tu síť, tak ji dělejte ten prostor větší, ať tam může být dodávka. Jo. A pro ty kamiony je to úplně ještě jako hudba budoucnosti, protože jako nejsou odpočívky ani na ty klasické konvenční nákladňáky. A teď se zase mají začít budovat odpočívky, kde bude infrastruktura pro jako dobíjení kamionů. Jo. Takže jenom to možná dokončím takovou zajímavostí. Na jedné konferenci jsme kolem toho právě měli debatu a jeden výrobce právě tady těch elektro
kamionů, říká, ale jakoby už ty auta skoro máme, ale jako všechno to ostatní zatím je jako pozadu, jo, takže to se musí taky... Jako... Hele, to jsem ani nevěděl, že to dělá Volvo, člověče. A jako, kolik že to teda ujede naložený? 300 kilometrů. 300 kilometrů to ujede, jasně. A to nabíjení pak trvá asi poměrně dlouho tím, že... No, ale to je potřeba jako fakt jako supercharger, takže my to máme vlastně... Nebo přes noc. No tak to je zajímavé. Dělá ještě někdo ty elektrokamiony než Volvo? A samozřejmě Tesla, ale to má jakým betě nebo pilotu? Mán. Kudu jim. A já si myslím, že do toho jako... Kou všichni. Mentálně jako budou všichni. OK. Tak co říkáš greenwashingu? Což vy teda evidentně neděláte. Já jsem kuklil, že... Teda pojďme jenom vysvětlit, že greenwashing je, když firma... říká, že jako dělá spoustu pro udržitelnost, ale není tomu tak a těch firm, zejména je to jako takový fenomén v oděvním průmyslu, že jo, HM-ko a tak dále, bylo jako nachytaný na greenwashingu, prostě typicky promujou, že mají udržitelné boty, ale reálně výtlak těch bot je 0,01%, takže já jsem tady schválně si vygooglil, že těch firm, které byly fakt jako přichytaný při greenwashingu bylo jako X od Volkswagen, typicky Dieselgate, jo, Ryanair, Coca-Cola, HM, a dokonce i IKEA, Starbucks a tak. Co si o tom myslíš? Tak za prvý, já si myslím, že jako můžeme mít čistý svědomí v tom, že jako ten biznis děláme udržitelně, protože nám to jako někdo nezávislý jako řekne. Hmm. No. A loni tady byl první takový v České republice ESG rating, my jsme se do toho přihlásili, skončili jsme mezi top 10 největšíma firmama, takže jsme popsali to, co děláme opravdu, protože se to dá zkontrolovat, a někdo nám jako řekl, jo, jako splňujete jako nějaký kritéria v ESG. Ale ten environment, ke kterému teda ten greenwashing se vztahuje, tak to je jedna teda z těch třech noh, takže jako pravidelně, de facto, co jsem ve firmě, se účastníme jako různých, řekněme, hodnocení udržitelnosti, udržitelného chování jako firem. Takže tam dáváme svoje projekty, na které se každý může jako přijít podívat a vyhodnotit. Takže máme k tomu de facto 4 roky po sobě nějaký certifikáty, že jsme jako udržitelná firma, a máme to hodně i v takový nějaký jako vnitro firmní jako DNA, že my třeba na depech máme kompostéry, jo, i takový jako hlouposti, jako třízený odpad, to má asi každý, ale i takový věci, že tam máme kompostéry, teď tam dáváme úly pro včely, které jsou kolem těch dep, a vlastně budujeme i v rámci jako nějaký povědomí pro ty zaměstnance, jak se chovat a proč je to jako dobrý, a že to vlastně ani jako nic nestojí, jde o to jenom o těch věcech jako přemýšlet a nevyhodit všechno do jedné popelnice. A když to můžu rozhodit, tak to rozhodím, a když mám bio, tak to dám do odpadu, a protože na tom depu mám kompostér, a by the way, o ten kompost probývá celkem jako zájem mezi těma lidma. Takže ten kruh se tak nějak jako uzavírá, a jako tím, že navíc je mě to jako hodně blízký i osobně, tak samozřejmě ty lidi, kteří jsou jako ve vedení firem, tak jsou schopní jako svým příkladem třeba ty věci taky nějak ovlivňovat, tak věřím, že i tomu jako můžu přispívat. A tím, že i jako pro tu matku ty věci jsou důležité, ale na druhou stranu nám jako netlačí, jo. Prostě udává nějaký, jako proč to chceme dělat, vysvětluje, a je to jako obecně jako v té naší kultuře, tak jako můžu za sebe říct, že to není jenom jako nějaká nálepka ve skutečnosti, že to je... Negreenwashujete. No ale my se v Eurece taky snažíme. Teďko vlastně taky dobrovolně děláme ten ESG report. Za 2 roky bude povinný. Teda. Ale to, co jako my vnímáme za nás, je chovat se nejenom my jako Heureka Group co nejvíc udržitelně a pokud možno se dobrat nějaký neutralitě, ale i jakoby vnímáme takovou tu roli, že chceme ovlivňovat celý ten trh e-commerce. Proto jsme vlastně s Vizou a s Komerčkou a s Asociací společenské odpovědnosti udělali, jestli jsi neslyšel o tom projektu Udržitelný e-shop, že vlastně pomáháme jako jo, takže jsme udělali metodiku, jak zjistit, jestli ten e-shop je udržitelný. A tam je jako mraky věcí. Jo. To je fakt jako od dodávek přes to, jak se chováš, prostě logistika, skladování, vztah s partnerama, zaměstnance. A jo, jako mraky věcí. A vlastně ty e-shopy se tam můžou přihlásit a my provedeme tu
metodiku a na konci teda buď jsou nebo nejsou udržitelnýma e-shopama a jako jenom asi čtvrtina tím projde, že to jsme jako přísní, zkrátka je to nějakých 300 e-shopů v Československu, že to děláme v Čechách a na Slovensku, tak asi 300, který teda se můžou chlubit tím udržitelným, tím badgem udržitelný e-shop, který pak my zase zobrazujeme na Heuréce. Ale říkám, no my to vnímáme tak jako, že fakt chceme edukovat celý ten trh, být tím driverem, aby jsme aspoň měli nějaký dopad jako do celé té společnosti. No. Mimochodem, jestli to posluchače a diváky víc zajímá, tak jsem tady měl pár dílů zpátky jako hosty Lucku Mádlovou a Jitku Houbovou, s kterýma jsem se o tom bavil. Tak, tak, no. Prosím tě. A pro ty my spolu taky děláme, pro jejich asociaci a pro jo? e-shop Nakup na dobro. OK, jasně. Pro ně zadarmo. Jo, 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 tak to je hezký. Jo, jo, no. Jo. Tak Nakup na dobro je samozřejmě jeden z udržitelných e-shopů, byl jeden z prvních. Tak to je hezký. Čím jezdíš teda, když už se o tom bavíme? Mám plug-in, hybrid, Volvo XC90, takže jezdím po Praze na elektriku. Takže jsem rád, že minimálně zase já můžu jít tím příkladem. Kolik ti to ujede teda přímo jenom na elektriku? 40. 40. Což to práce z práce. To stačí. Mně to stačí. A tím, že mám doma i tu fotovoltaiku, tak nemám ani to špatný svědomí, že bych jako nabíjel někde z konvenčního, řekněme, sítě z elektriku jenom z uhlí. Byť musím tak někdy dobíjet v práci, ale doma si rád se nabíjel na fotovoltaiku. To je hezký. No. Máš doma čínský kolektory, ale tak to je good. Já teda se přiznám, že nemám hybrid ani elektriku, dokonce nevím, jestli ti to mám přiznat, ale mám 6 válců. Ale jezdím strašně málo autem. Po Praze vůbec. Jezdím po Praze na elektrokole anebo na skutru. A tam se přiznám, že to je normálně jako konvenční spalovací prostě skútr 125 Honda PCX. A byť jako na jednu stranu je docela jako elektroskútr lákavý, tak já se přiznám, že se trošku bojím, jo? Protože na ten skútr, jako tím, jak elektroskútr je jako tichý, na tom skútru je fakt potřeba, abys byl vidět prostě. Jo? Že jako hrozně rád bych měl elektroskútr, ale to, že jsem slyšen, je fakt podle mě dost důležitý. No? Takže já doufám, že udělají nějaký elektroskútr, který bude vydávat nějaký zvuk. Jo, protože jako spolu do bezpečnosti. No? A takže jako autem je s ním fakt málo, musím říct. No. Hele, a ještě mi poslední téma, prosím tě. Jsme přiznali, že jsi vegan, tak nám o tom pověz. Já totiž jako, já maso mám rád, abych řekl pravdu, mám rád stejky prostě, ale jako neděláme to moc dobře, tak se to snažím limitovat, zejména červený maso, blbě ho jako trávím, takže jako mám vztah jako k vegetariánství v tom smyslu, že fakt jako se snažím jíst málo masa. Ale upřímně ti říkám, že veganství mě přijde hardcore, jo, protože prostě ty sýry jako a tak, to musí je těžký, ne? Jak jsi k tomu dospěl a jaký to je? Jo, tak těžký to bylo, možná se k tomu dostaneme, jak jsem k tomu dospěl. Vlastně samozřejmě člověk musí dostat někde nějaký impuls, u mě to bylo jednoduchý v tom, že manželka a starší dcera se do toho jako z nějakého důvodu jako pustili. Teď je to možná tak 12-13 let, takže vlastně v rámci rodiny manželka se starší dcerou začali vlastně zkoušet vegetariánskou stravu. A já jsem říkal, to jako nepůjde, nebo z nějakého důvodu, jako, že taky jsem si rád dal maso. Ale to maso mě nedělalo úplně jako dobře. Jo? Okay. A vzhledem k tomu, že jako de facto většinu z mý profesní kariéry jako pracuji v nějakých pozicích, s tím souvisí ty večeře a takový to večer dlouho jíst a něco právě tady ty stejky v 10 večer a tak dále. A pak jsem do rána nemohl spát. Tak jsem si říkal, že to vlastně vyzkouším z těch zdravotních důvodů. Jasně. Jo. A najednou jsem se cítil jako mnohem líp. A vzhledem k tomu, že jako i do sportuju, to kolo, který si zmiňoval, taky miluju, lyžuju, chodím na skialpy a tak. Tak jsem zjistil, že vlastně ta strava bez toho masa mě zdravotně dělá jako mnohem líp než s tím masem. Takže to byl takový jako jeden impuls, jeden krok. Navíc, jako pokud je na tom rodina, tak se tomu dá věnovat jako mnohem jednodušeji, než když člověk má nějaký ty lákadla. No a pak jsem o tom si něco jako navíc jako přečetl, naposlouchal a pak tomu přibyly velmi rychle jako další důvody. Jo. My jsme se tady bavili o nějaké udržitelnosti environmentu,
A vlastně živočišná výroba je velmi jako environmentálně náročná. Vlastně spoustu toho krmiva se prožene těma žaludkama a vlastně jako se spálí jednou tolik vlastně těch obilovin, kukuřice, jo, soji, než by se jako mohli z toho nasytit lidi napřímo. Vzniká kolem toho spoustu emisí, obrovská spotřeba vody a tak dále. Takže tyhle ty věci mě na tom jako zaujaly taky. No a pak ten další, třetí jako prvek je ještě ten etický, že vlastně my jsme se bavili o psech, že jako my máme léta psy a vlastně míváme chrty adoptovaný z útulku. A já jsem si říkal, vlastně toho chrta mýho bych vlastně taky nesnět. Jo. Tak proč jako mám jíst něco jiného? Takže ty etické důvody pro mě jsou jako velmi důležitý a vlastně tohle to se jako takhle jako velmi dobře spojilo a teď jsem jako vegán přes 10 let a první rok možná a něco jsem byl vegetarián a úplně ten začátek je takový, že člověk jako to různě střídá a to maso nahradí nějakýma mořskýma plodama. Maso se dá nahradit jako velmi rychle, jako že se jako si zvykne, že seš bez něj, ale nejtěžší byly fakt ty sýry. Jako takový ty různý rockfory a dát si dobrý víno s nějakým jako francouzským sýrem, tak to mě chybělo, ale zase teď už jako vzniká spoustu nějakých náhražek, nebo potom objevíš jiné věci, které třeba páruješ jinak s nějakým pitím, ať už s pivem nebo s vínem, takže takhle. A v Praze být veganem není tak složitý. Jo. Nejtěžší je to v Paříži, asi, no, v té mateřské zemi, jasně. Když tam jedu, tak jako tam se najíst vegansky, tam je to asi největší. No takže, jasně, no, tak doma si to prostě uvaříš, kořist prostě tím, že to je všichni, ale ty restaurace, to je problém. No. Já mám kamaráda, který se musel stát ze zdravotních důvodů vegetariánem teda jenom a když někde jsme, no tak prostě koukáš na ten lístek v té restauraci a on si může dát ve finále jako salát nebo smažák, no. A takže ty jenom ten salát, no. Takže to jako v té restauraci je to těžký, ne? No, ale jako Praha, Praze se říká, že je meka veganů teď. Jako v Praze je nejvíc veganské restaurace. Jo, okay, ale když jdeš do veganské restaurace, jasný, ale jako když jdeš za někým, s někým do klasický, tak tam je to bída furt, ne? No, takhle, zlepšuje se to. Samozřejmě, když jdeme na nějakou jako halá lepší večeři nebo oběd, tak jako asistentka většinou volá dopředu. Jo. A nějaký takový, řekněme, lepší restaurace, nemyslím lepší jako cenově, ale kde je nějaký majitel, který vlastně chce vyjít zákazníkovi vstříc, tak řekne, jo, my něco uděláme. Jasně. Jo. Takže když je to restaurace, která má jako majitele, který tam je, tak to nebývá problém skoro nikdy. Problém může být, jako, že tam je jenom ten stav, který prostě řekne, hele, jako, nemáme, neumíme, prostě musíte si nakombinovat. Jo. Ale říkám, taky ty jako restaurace, které jako chtějí být pro zákaznický, tak už to jde. Ale jako čekneme to dopředu a vždycky to nevím, se dobře. Dá se. No, v Praze se dá i do neveganský. A často třeba mě zvou někdy, jako zase, že jsem pozvaný a nechci jako hrát za gorku, že tam nepůjdu, když mě někam, no, tak třeba tam zavoláme a řeknu dopředu, já jsem vegan, můžete mi něco připravit. A jako na salátu končím jako fakt málo kdy. Jako to je jako, to je jako výjimka. Tedy by mi chyběly čoče. No nic, hele. Nebo... Ještě než se s tebou rozloučím, jsem chtěl poděkovat našim divákům a posluchačům za přízeň a říct jim typicky, že budu rád, když mi pomůžou dostat podcast mezi víc lidí, tím, že o něm tweetnou, napíšou, řeknou a tak dál a tak dál. A taky nám dejte hvězdičky. Na Spotify jsou teď hvězdičky. Beru 5, 4 si nechte pro konkurenci. A Miloši, bylo to moc fajn, díky, že jsi dorazil, bylo to hrozně zajímavý. Přeju good luck, ať už v DPDčku, s udržitelností a tak dál. A určitě se budeme potkávat i biznisové. Díky moc a měj se fajn. Já děkuji za pozvání a doufám, že budeme dál moc participovat na tom udržitelném e-shopu. Jo, no, já taky. Ahoj. Budu se těšit, ahoj.